Takže zdarice hecmazec, jmé jméno je Xiliasir a vítejte u čtvrtýho dílu naší Let's Play série na hru Brawl Force. Jsem tady, jak už obvykle, s bratrem Tadeusem 4. Aj. A my jdeme teda na to zasraný C-čko. Jdeme na ně. Tak zapínej se. Tak. Já doufám, že nám to zase nezabere celý díl. Ale ono to je... Určitě pro vás sranda, když mi to nemůžeme udělat, že jo? A smějete se nám, jaký jsme idioti. Mhm, debilová. Co to sakra? Jo, musíme být rychlejší než ten červený ten. Mhm. Páč, už se tam pak nedostane. To se nějak nepovedlo. No nic. Koho to máme za postavu? Já nevím. Já jsem si ani nestěl všimnout. Jako, když jsem vcípl, tak mu se všem. Jdeme. Tak běž, nahoru. Máme jít doprava, nebo máme jít? To vypadá, že máme jít doprava. Ale jak to máme kurva dostat? Debilní drát. Pojď, rychle. Jak to máme ale dostat? Kým? Vidíš? No se prostě nedostaneme. Tam, tak zkusit na to. Hm, tak to je na ní. Tak a máme jít? No určitě máme jít doprava. Nebo? Tak co měl chci dělat? Tak to nezdržuje, pojď. Počkej, já to chci nějak rozbít, jestli to nepůjde. Tam není co? No asi drátu. Tam... Ale co tam chceš rozbít? Asi co ti to pomůže? Si kouknu to kolo. A je to na hovno. Tak musíme rychle nahoru, no. Jsem Superman? Jako škoda, že tu není. Hop. No ale to je prostě... Zpomal čas. Kdo z nás má zpomalovače času? Oba. A jo, ale my to nemáme, aby jsme mohli zpomalit čas. My to máme úplně na... Ty vole, tak jak se tam máme dostat? Musíme rychle prostě, no. Já se tady to vůbec nepamatuju, že bychom hráli, ale... Hop. To je prostě, vole, nemožný. Já nejsem Superman. Nebo Batman, abych tam doletěl. Jestli umí glidit, tak je to hustý. Tady toho? Kdo? Tady to neumí glidit, ne? Tak co když? Kdo to umí? Hm. Tak mi řekni, ale... To máme... A my jsme na to zkusíme nějak přijít, já to pauznu a potom vám to střihnu, protože aby jsme se tady fakt trápili celý díl s jedním tím, tak to nemá smysl. Nemáme to někdo pozbírat! Ale kde? Tam někde jsou krejtky. Jo, a zpomal to rychle. Jo, my jsme ty krejtky na to. Dobrý, běž. Nic, nejde. To musí jít, akorát já nesmím umřít. Tam je krejtka, takže ju rozstřel. A hnedka jdem. A jak to rozstřelíš, tak to hnedka pauzní. Nebo kdo z nás dřív? Dobrý, pojď. Pojď. Dobrý, běž. Já jsem mrtvý, běž dál. Dolů, rychle. To je... Ty vole. Já už vím, na co tam je ten druhej. Hop, tady ještě jedna krabice na zpomalení. Hop, já jsem měl z těch sebrat. Tam je další krabice na zpomalení času. A ty se teď nechala rozsekat. My tam můžeme stát? Až teď mi to došlo, tam je normálně solidní. Ne, normálně, pojď. Dobrý. Tak tady je totiž další na zpomalení času. Tady v tom. Tak, dobrý, běž. Normálně tady dolů. Tak, pojď. Pachat, to je prostě! Na nás prajky ty, musíme rychle, no.
Žádný to je prostě. Musíme rychle. To je prostě. Tak, pojď. Pojď. Dělej. Tady je ten další zpomlávač. No. Ty jsi to mohl zpomalit, ne? To nemůžu, já nemůžu to dvakrát na začátku zpomalit, protože my potřebujeme to aj dál. Tak pojď. Tak rychle. Tak vezmeme ten další zpomalovač. Tak pojď, dobrý. Ty vole, proč to tak blbě skáče? On ten idiot skáče. On ten idiot skáče. Tak. Já jsem prostě debil. Pojď. Pozdě. Vidíš to, jak tam skáče? Jak? Ale to vypadá, že to jeden z nás nesmí umřít, protože ono se to pak stopne, to zpomalení. Protože když žijem dlouho, tak to vydrží dlouho. Tak pojď, panem, hop. Na co tam čekáš? Já nečekám, mně se to seklo prostě. Tak na něj skoč, na ten žebřík. Jak? Skočíš. Ale kde je žebřík to? Asi snad ten, po kterým lezem. Úplně na začátku. Tak je asi žebřík. Dobrý, pojď dolů. Tak ale co tam dělá za... Vole. Prostě nemůže jít po žebříku dolů, to je debil. Hop. Ty vole. Tak se vole. Prostě ty vrtáky zasraný. A tam je hnedka checkpoint, viděl jsi? Mhm. Musíme se dostat aspoň k tomu checkpointu. Já jsem to nevzal. Mm-hmm. Jak to? Tak chodž dolů, neprodlužím to zbytečně. A ty jsi doufal, že tady nezůstaneme po celou dobu toho videa? No, však já jsem to pauznul a potom jak to. Pep! Tohle prostě. Ne, já už jsem tam skoro byl, kurva. Viděl jsi to, jsem tam skoro byl. Jo, viděl, bohužel. Ty vole. Tak pojď. Ty vole. No, tak to můžeme hodně už dopadnout, protože jsme to ani jeden sebrali. Jak to? No, běž, čekaj. Jo. Já jsem chcípl, ale. Dobrý. Tak, vypadá to, že můžeme konečně pokračovat dál. Jo, konečně. Ale trvalo nám to dlouho. Hodně dlouho. Tak, pokračujeme dál. Jo, konečně. No, tak ty vole. Jako to nevymyslí, jo, konečně.
To spíš ne, nekonečně. To nevadí. Tam musíme skákat po těch vrškách, no. Se rozběhneme tam, pak vyskočíš nahoru. Tak hop. Nemáme to rozbít a skákat potom. Já zkusím střílet. Nemohl bys zpomalit ten čas, když bys to sebral. Já jsem to sebral. A? Ach jo. Ten loading. Tady víš. Tam musíš... Ty jsi to skoro měl. Jo, tam totiž, jak je na konci ten barel, tak my musíme stoupnout, střelit si do něj, stoupnout na něj, nechat se vystřelit nahoru a tam vyskočit rychleji. Tady, pojď. Honem, tady jak je ten barel, tak rychle do něj střelit. No, teď jsme měli nízko. Hop! Nice. Máme tady další checkpoint. Paráda. Nice. Tak hop! Pojď dolů, pojď, dělej. Ty vole. No, vítaj. Ty vole, tak to jo. Tak to jiná zmasakrovaný kolo. Prdeli úplně. Ale tohle bylo hustý. Počkej. Jo, dobrý klid. Dobrý, můžem? Můžem. Zpomalíme čas a jdem. To je prostě... Ten vybuchující debil. Ten debil. Tady my moc nemůžeme střílet, my můžeme střílet fakt jenom na těch místech, které víš, že střílet můžeš. No počkej, já vezmu ty zase ten zpomalovač. Tak a jdem. Ten vybuchující debil. Tady doprava, tak. Pojď. Právě to zpomalí, tak oni než stihnou vystřelit. Trvá jak vole psový sraní na nebu. Wow, tam už je konec. Mě tam rozbouchala nějaká bomba. Já vím. To nevadí, takže ale už víme jak na to. Prostě musíš žít, musíš běžet. Normálně běž. Musíš se na to vystřelit. Vezmeš to? Jo, tak. A jdem. Hop, rychle dolů. Tak a rychle běž. Normálně utíkej. Ty říkám, že nemáš střílet. Běž. Já jsem debil, já jsem šel spodem. Jo. Nemadí. Nestřílím, ok. Nedělám nic. Tak. Pojď. Pojď a normálně běž. Pa, zpomalím tady v tom. Ale pojď, ty nezdrháš. Já zdrhám. Zmáčkl jsi to dvakrát? A jo. No tak nezdrháš. Dobrý, běž, tam už je konec. Běž. A rychle tam skoč. Dělej, vrtulník. Ty vole. A máš ještě zpomalovače, kurva, kde jsi je vzal? Já nevím. Ty vole. Já debil. Já ani nevím, kde jsem kurva. To nabral. Ty vole. Já to jako fakt nevím. Když říkám, tady ty C-čka asi nepamatuju, takže ono to vypadá, že když dohrajeme tu hru, tak se dostáváme nový C-čka, ze kterého dostáváme nový tady ty náboje, super. Protože teď to zpomalení času, tak jsme tam vůbec předtím neměli. Jo. Myslím. Ne. Kurňa, dojedeme jedno strašný kolo, ono se ukáže druhý. Já chci plakat. Doma se rozpláču a bude klid. Můžem to přesto hrát a hrát hranice. Hodě. Tak jen. Pacha bomby. Bomber. Blbec, ten debil. Já bych ty bombery vymazal z hry. Jo. Doma bych je dal pryč. Normálně debil ten debil. To je takový debil, že ani debil. Tak nevadí. Zdrháme. No bole, já moc nezdrhám. Vážně mě zabil Bafan. Jako, no, jak? Prostě po mně skočil. Ještě mě ani neviděl, ale prostě po mně skočil. Tak
Seems legit. Ach jo. Jej, ty. No, jedno. To je... Zkočil přímo na bombu. Prostě neumí skákat. On neumí skákat. No, špatně. Ale musíš umět, s ním umět skákat. Mám Batmana, to je Šulin. A jaký byl? Ty vole, tam prostě ti vybuchující. Ty vole, odstranit to už konečně, prosím. To je, já jsem prostě... Dobrý. Nazdar. Tak tady máme čapointík, paráda. Aspoň že tak. Ale lezem po laně. Bomba! Mě netrefila. Dobrý, v pohodě, běž. Bacha, druhá bomba. Je. Skočil jsi přímo do bomby. Já vím. Ach, ty vole. Nebaď, jdem dál. Jdeme. Ty vole, vážně. To jsou prostě, vole, bomby úplně na hovno. To jsou na hovno kolostěná bombanána. Bombanána. Ježiš, ještě loading 3 roky. Nevím. Už budu šedivý, vole, skoro. Pěš, bacha. To je... Na hovno ta hra. Tam musíš, jak budou ty dvě, tam musíš chvilku počkat, no. Tak pojď. Tak počkáme, jdem dál. Dobrý, zpátky. Pohodě, tak. Ještě do hajzlu. Můžeš psi, tak. A pojď, hop. Wow. Vybuchující kreténi. A jsme tady. Pryč, hop. Oh. We made it alive. Počkej. Já myslím, že tady bude další, no. Můžu to vložit, prosím. Já chci jít domů. Chci jít domů. Tak jdem. Tam hořel most. Dobrý. Uklidni se. Ale on už nás vidí. Tak pojď. A oh, čakujem, paráda, pojď. To je prostě šulin vybuchující. To nejde jinak popsat. Hop. Z těch vybuchů je to šulin, je to vybuchující. Jsem to proskákal, jak majstro. Tak já se s tím nebudu srát, jako mohli jsme se s tím posrát, ale... A chci vidět to další. Ale oni tam ty bomby nepadaly. Jsem se tak koukal. Chci vidět to další. Počkej, oni tady možná ale bomby nepadají. To vypadá, že ne? Takže my jsme to proskákali úplně zbytečně. Dobrý, tak už zase můžeme chvilku si užít hru. Když se tomu dá říkat užít hru. Když to přináší akorát nervy a stres. Wow. Nazdar. Počkej, to musím já vymyslet. Dobře vymyšlený. Rychle, tam ten po nás bude bafoní. Přijde. Zvode. Možná jsi měl zůstat nahoře. Měl. Kdybych věděl, že se mu tak blbě švihneš, tak... To je kokot. Viděl jsi to, co udělal? Vole, ty psi jsou taky úplně na hovno. To je neslýchané. Ty psi jsou prostě šulini. Vůbec, sorry, ale fakt. Dobrý, zachránil jsem tě. Pojď. No. Jo, už padají bomby.
Opatrně, opatrně, opatrně. Říkám opatrně. Opatrně je můj 70. jméno. Ha! Ha! Moje musíš spěchat pomalu. Moje druhé jméno je rychle. Díky, jsem tady nezastavujem. To je bomba! Já jsem si všiml pozdě. To nevadí, dostaň se tam. Do šubu. Vážně. Co? Všechno funguje? Ten tak ještě funguje. On není vybouchlej. A ten nahoře taky. Já je volkuráka. Proč jdeš spodem? Protože... No. Protože bagr plave na hůře říp a proteka kolo. Wow. Pryč. Bum. Tak, a teď rychle ho musíme... Vole, to je na hovno, že on jak začne střílet, tak prostě... Střílí všude úplně ty rakety. Ale tam, než ty rakety stihnou někde vybouchnout, tak on prostě střílí už další. Jo. Já myslím, že se musí tady dobrá nouda, ale víš. Nebyla. Počkej. Dobrý, ještě dobrý, co bych už. Chceš to? Já to nechcu. Je. Počkej. Jo. Chceš počkat na to střílet. To je debil. Je. Yeah. Tak jdem. Jdeme sekat. Ti psi vole zasraní. Je tady furt ten idiot. Tak. Jo, seš mu na hlavu? Ne, takhle ne. Na hlavu mu skoč. A Y. Já nevím, to není. A mě nepadají na hlavu. Dobrý. Mám už se sednout? Jsou všímavý! Čertej, jsem předtím umřela. Chceš? Jo. Tak já jsem si toho ani nevšiml. Že mě něco bylo. To nevím, jestli si tě podaří vyskočit. Kokot, já jsem umřel. Vyskočit až nahoru. Your right nepodaří, ale... Tak. A tady to musíme rychle proběhnout. Dobrý. Jo, tady ty taky. A to tyhle taky. A tohle taky. Wow! Běž. Domů? Bych šel rád. Co to bylo? To je spadá bomba. To je? Z ničeho nic? To je úplně z hovna na hovno. A jo, tohle. Už víme proč. Ha? Oh, hi. Oh. My jsme ty checkpointy vůbec nepobírali. Ne. Nebudem se o tom mám. Počkej, kam jsi ukážu. To jsou tu zdebila. Je, my žijem nahoře. Já jsem teda mrtvý, ale běž, nech si tě všimne. Běž. Tak, to tam taky rychle proběhni. Já tě na to oživím, jo? Jo, radši jo. Dobrý, paráda, super, hop. Tak ty jsem ho nepřeskočil, ale podskočil. Oh, konečně to máme za sebou. Kurde, některý kola jsou takový v pohodě a pak se narazí na kolo, který je úplně jako kat. To si děláš prdel, jo? Oh. Tak jo, jdeme. Oh. Jo, to je tady ten. Jeden do něj bude střelet z jedné strany a druhý z druhé. Musíme si ho obejít. A
A potom on poletí, tak skoč na vrch. Já jsem chcípl. To mrzí? Mhm. On se mě asi moc nebal, když jsem byl z Anglie. Co to? Tam podal nějaký bomby. On střílel bomby. Na sebe. To je vůl. To je kri... Jeden z jedné strany, druhý z druhý. OK, já jsem tam stýhla. A musíš takhle si na něj stoupnout, a jít po něm. Vidíš? Střílej, jo. Střílej, střílej, běž, běž, běž. Ty to má rozstřílený, ty blbečku. Počkej, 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 on patrně, klidně, klidně, pohoda. Já nevím, co mu teď musíme rozstřílet, a my mu možná budou muset rozstřílet ten... Mrtvola. Ty mu ubíráš, debílovi. Jo. Se nebo se dobíral. Bych ho takhle mohl zasekat, co? Mhm. To vypadá. Já nevím, jak to, že z něj předtím... Jo, dobře, my jsme mu nerozstříleli předtím tu věc, ze který on plival ty bomby, tak proto mě to dosekalo z vrchu. Glitches. Ta-da-da-da. Lidi, a jestli si myslíte, že to je podvádění, tak není. Oni podvádí, protože nám tam hází o takovýhle boss. On to je jen glitch. To není glitch, takhle ho můžeš porazit. Já jsem si nikam neglitchnul, já jsem prostě na něj skočil. Jej, máme to dohraný. Teda tohle kolo. Tam bude určitě C-čko, že? Jo. Ne, 90. Ještě tak. Ne, já na C-čko seru, až prostě C-čko hrát nebudu, ale... No, C-čko fuck, je fuck Irakistan. C-čko je prosrabý. Ticho. Já se to nemůžu, ono to tam bylo napsaný. Bá. Tak, jdeme na to. No. Bouchni to. Tak. Jo, tady jsme měli přijít na to, že jsou tady i ty kola, ale my tím, že už jsme to měli dohraný a byly tam ty C-čka, které já jsem neznal, tak už jsme měli ty... Jako odkopu, vole. Tak už jsme měli ty C-čka i tam. Teda ty C-čka, ty... Vážně? Aha, to je moc fast. Ty kola, co se kají. That escalated quickly. To dáš moc rychle. Sakra práce. Tak, to nevadí. No tak to jsem si pomohl. Wow. Pozor, pozor. Nice. Pozor, bombe. Jajte! Bacha, to kolo bude padat. Ale hovno spadlo. Počkej. Hop, hop. Tak. Nice. Máš ho? Jo, jo. Tak on dal. Ty vole, kolik jich tam bylo, kde se vzali? To jsou dvě otázky, které mě zajímají. Kolik jich tam bylo a kde se sakra vzali? Druhá strana. Ty vole. Dobrý, počkej si, až to všechno vybouchá. Možná si stávám zblízko toho výbuchu. Spodem to... Jepí. Teď chci do něčeho kousnout. Mám furt tu pitu. Ach jo. Furt co mi nesežral. Bacha, na vádička. Vádička je pro sráče. I když nedivím se. Tak, dobrý. Kde je ten velký teď? Pozor. Dobrý. Úplně pryč, ještě je tak. Dobrý. Já vím. No ale mě byste nezajímalo, protože oni rozstřelili tak daleko. Protože jsou svině. Já potřeba, abys rozstřelil tu... Ne, tady ty ne, ty stejné rozstřelil. Jo, dobrý. Tak, počkáme si. Tak, dobrý. Už zase kučí patrouklí. Ta červená bochne hnedka hlavně do toho. Střílej! Oni do toho střelí. Jo,
Boom. Nice. Boom. Tak, tak, tak. No, okay. Dobrý, pojď. Já jsem šulín. Kde jsi? Mrtvej. Ty jsi spadl dolů? Jo. Jsem debil. Dobrý, pojď, já to zachráním, tak. Jsem Neosman T-Rexu. Jo, tady to je taky úplně. Ono to střelí rakety. Mám se byl pes. Tam už je konec. Nice, a rychle tam skoč. Paráda. Minuta 30, to je dobrý den. No to je. Dobrý čas. Dobrý čas. Dobrý čas. Tak, jdeme na to. Ty vole. No, there is skylighted quarter. My to můžeme, myslím, přeskočit. Já nevím, jestli to jsou naváděčky nebo ne, ale asi by neměli. Rozbijem to. On, my když my nejsme předtím, tak já myslím, ono to nestřelí. Když nejsme přímo jako předtím. Zatím to je schovaný video, to nešlo rozstřelit. No. Já jsem... Šlupka, dej to mě, já to nechci tohle. No, to jsem spadl. Žiž. Teď na nás to bouchlo, wow. Jo, tak jsou to naváděčky. Jsou, a žiješ. A já jsem mrtvej. Tam vidíš dole tu potvoru. Tamto. Tak tam, kde ukazuje ta šipka, tak tam vystřelí to kolo. Takže tam nesmíš vůbec vozit před to. Tam před to nesmíš vůbec vozit. Kam vystřelí kolo, co? Tam dole, jak je ta šipka doprava, tak když vlezeš před to, tak ono to střelí... Já ti to, počkej, jak to chci ukázat. Vidíš? Tohle to udělá. Aha. A tam, kam ukazuje ta šipka, tak ono to vyjede. A já nevím, na jakou vzdálenost ono to bere. Jo, na velkou vzdálenost. Takže to musíme rychle proběhnout. Pojď, teď! To mi spadne na hlavu! Sakra! Spadne. Až ona to... Ani teďko. Rychle to pro... Jo. Tak a rychle běž. Teď to vystřelí další. Ty vole, to je z něho kliku. Rychle. Tam jsou ty rakety, ale. Já jsem si to neuvědomil, že tam je to. Sorry. Jo. Já jsem přesně čekal, že to bude potřeba. Jak si to bylo vylezlý? Proč to nečekalo, až k tomu přijde? Třeba to vidělo ty debily, že... No každopádně... Teď můžu, že jsi tam byl. Jsem. Tak to je jedno. Každopádně necháme už to asi na další to. Ať stíháme ještě jeden díl. Tak počkáme tady. Dobrý. Tak já děkuju moc za zhlédnutí. A budu se na vás těšit příště. Tak žijte blaze a zdarec! Čus!